Why would Dutton be out here? There's lots of people on the run. Hiding from Death Eaters and Snatchers. Zdravím všechny diváky, divačky, Potterheady a samozřejmě fanoušky knižní nebo filmové série Harryho Pottera. A vítám vás, pokud se nepletu, v Deanovském lese, kde potkáváme pana Deana. Zajímavé. A to jsme zatím teda nepotkali samozřejmě, ale je to důležitá indicie, protože pokud jste četli knihu, tak víte, že Harry společně se svými přáteli strávil v těchto lesích poměrně hodně času, což mu znemožnilo získávat nějaké ty informace. A tak to, co si vyslechneme tady, tak je pro nás podstatně důležité. Záhadně ale očekávám, že tady cestou potkáme 350 nepřátel. Keep your voice down, or do you want to get caught? Teď si nejsem jistý, jestli je to takové jako předscéna k tomu, co v knize není úplně popsané. Ale ne, to je blbost. Chtěl jsem říct, protože tam vlastně ta skupina byla větší, tam pokud vím, teď si nespomenu jméno toho kouzelníka asi. A počkej, to jsou nepřátelé. Oni o nás jako neví. Oh my god, tohle bylo tak divné. Ale každopádně chtěl jsem říct, Ježíš Maria, oni mě nenechají tady mluvit. Tady po nás budou létat tady. Někdo psal, že jsou to běhnice, že by to nemuseli být ráchové. Já popravdě nevím, asi jsou, protože Doxys. To mi nesedí, že by byli kornvolští ráchové. Já popravdě, abych se přiznal, tak jako anglické názvy moc jako neznám, ale. Ale je to možné. Možná i teď, jak je vidím zblízka, tak já jsem nad tím moc minule neuvažoval, ale je možné, že jsou to opravdu běhnice. Každopádně jsem chtěl, ježíš, jak on se, já si nemůžu vzpomenout na jméno té postavy, ale tam to bylo vlastně tak, že to byla skupina, ve které byl Tonks, otec Tonksové, právě Dean, Griphook asi, ano, Griphook. A ještě jeden skřet, myslím, nebo toho pak myslím zabijou. Teď už si to přesně, vidíte, tady když to hraju, tak se normálně uvědomuji, že si vůbec přesně nevybavuju tady tuhle pasáž. Přitom jsem zrovna tohle měl před očima relativně nedávno. To se docela stydím, že si nepamatuju. Hlavně mě teď zaráží, že si nepamatuju jméno. Já už vím, myslím, že Dirk Cresswell se jmenoval. Jestli si to nepletu. Ale radši se už budu věnovat hře, i když ono to není zas tak nutné, protože tahle hra je dost snadná, někdo se mi tam trošku posmíval, že jsem si tady dal lehkou obtížnost, já myslím, že jsem o tom v tom díle i přímo mluvil, ale za mě v té hře je úplně jedno, jakou si dáte obtížnost, a ještě abych teda, ježišmarja, oni o mě fakt neví, počkej, můžu si dát to, neviditelný plášť, lol, ono mě fakt neví, oni mají i nějaké jako rozhovory mezi sebou, to jsem ani nevěděl, bum. Aspoň využijeme tohle. A navíc i u té obtížnosti. Tahle hra, když už teda jsem v tom, z nějakého důvodu má v achievementech to, že ji splníte na vlastně na různé obtížnosti, ale nepočítá se jako u většiny her, když dokončíte hru na jinou obtížnost, že by vám to uznalo ty nižší, jo? Že já jsem dohrál na nejtěžší a za oba dva jsou achievementy, tak jsem si říkal, že aspoň jeden získám navíc, protože teda odmítám tuhle tu hru s, jako procházet tak, abych v ní vhledal všechno, to se mi jako reálně úplně moc nechce. Why would Dean be chasing after a goblin? Death Eaters don't like anyone who's not human. Maybe they're both dodging Death Eaters. Ti to jak v klidu prošli, že? My tady potkáme 350 nepřátel a oni si to tak v klidu vykračujou. Tohle je taky dost zajímavé místo, jako co si budem. To je jako nějaké dětské hřiště in out of nowhere. To jsem řekl pěknou píčovinu, že nevidím. Prostě kde se to tady jako vzalo? To by mě fakt zajímalo. Mám takové tušení, že v téhle hře možná funguje taková ta taktika rašování, že pokud tu část proběhnete, takže by snad v některých případech to mělo reálně fungovat a pustit vás to dál, jako jsme to viděli na tom ministerstvu. Ale tady už se nepřátelé hromadí. Tady prostě stačí, pokud na vás není těch nepřátel víc jak dva nebo maximálně tři a většinou vás opravdu jako nedokáží porazit. Jsou teda jako místa, kde je to takové trošku problematické, myslím, že k jednomu se dostaneme asi ne dnes v tomhle partu, ale velmi brzy.
Spells can be used to move obstructions. A to jak? Tady tímhle asi ne. No, já bych se první... New Expelliarmus jsme se naučili, dobře, to hry myslím, že kvůli tomu vůbec ještě žije, jako abych nekecal, co? A co to jako dělá? Tyjo, tady se jich spawnuje 350, ale já jsem chtěl vyzkoušet to Expelliarmus, kde to je? Stupefy Expelliarmus. What the fuck? To vypadá úplně divně. Jo, takhle to funguje, dobře. On je to teda odzbrojovací spell, ale dobře. Jakými spely to teda můžu pohnout? Aha. Já mám jít tudy totiž, já jsem si myslel, že můžu pohnout nějakým kouzlem tam s tím. S tou překážkou, ale evidentně ne, no tak tohle kouzlo teda výborné. To budu vyloženě používat. Tady prostě fakt nejjednodušší si vzít tady Stupefy. A s tím projdete úplně v pohodě celou hru, teda mám z toho takový pocit. Kudy mám jít teď, tudy? No si jo, si jo. Tady kolo někdo ztratil. Nemůžeme si ho půjčit, tyjo, to vypadá zajímavě, co to je, jako je. To jako dynamo na tom, nebo co to je? WTF. Tohle byla jako nejzajímavější věc v této hře zatím, tak. Teď jsem vám řekl, že to byl nejzajímavější hřec v této vě, ale... Teď jsem vám to vlastně prozradil, takže jsem to řekl, no nevadí. Tak, kudy? A zase slyším jakou přestřelku magickou. Harry Potter Modern Warfare. Trošku se proběhnem. Mám pocit, že jsme tam jako nechali Rona s Hermionou, ať si tam dělají, co umí. No, jsou further ahead. Já je vidím. Tamhle jsou. Jdeme za něma. A máme se vyhýbat vrbám mládičkám, tady jsou rovnou dvě. Tohle by na ně ale fungovalo, když je někdo zraní, tak se svině většinou snaží pak zaútočit. Ojojojoj, já uvajs. Žiju? Žiju. Dobrý. Počkej, to mě trefilo teď, co ty tady, ta je až tady. Teď je to trefí taky, ne? No, tak ne, ale zasekl jsem se o kámen. Kámen zde. Já jsem slyšel idiots. Nebo to se mi jenom zdálo. Já se teda nepovažuji za nějak přehnaně inteligentního, to ne, ale... Ale jako... Tohle jsem si myslím nezasloužil. Takže tudy zase k nějakým pofiderním domečkům. Kde se to tady vzal, když máme být uprostřed lesa? Co to je? To je jako rozpadnutá továrna. They'll be working on breaking the charms that protect it. It's all right. We have this. Do. Ty vole. On mě neviděl? No to mě neviděl, to je dobře, tak já se... Za ním vypravím a moc mi to nedá, nevyšlo, ale... What the fuck? Tady je úplně vtipné, jak jsou tu nějaké takovéto místa, jako třeba tohle, a ono je to na 99,9% úplně zbytečné, že se někam můžete jít podívat. Protože tam není vůbec nic zajímavého. No jdeme dovnitř tady jakési... Já nevím, co to je, továrna stará, nebo... Hotel na pana babuli, já nevím. Jako, opravdu... A ta kamera tady je úžasná, to jako... Tahle hra v sobě skrývá na většině místech opravdu jako
super zážitek, herní požitek a tak, no. Zajímala by mě její délka ještě k tomu, protože pokud si představím, že si tohle někdo koupil za plnou cenu, no, já za to dal taky vlastně 500, no, abych to sehnal na Xbox, tak to jsem taky moc jako na tom neušetřil, ale upřímně, jestli za tohle dal někdo fakt, já nevím, kolik stávají hry, kolem 13-14 stovek, kdy vychází tolik peněz, navíc to dohrajete za 4 hoďky a ono tady pak fakt není co dělat, protože tu hru maximálně můžete zkusit zahrát na víc obtížností. Já mám normálně trochu závratě z té kamery, nebo se mi to zdá. Ta kamera je tady fakt hrozná v těch interiérech, to je jako fakt humus. Harry je naštěstí sprinter a parkourista amatér, takže jo, počkej, oni normálně fakt něco odstranili. Expelliarmus. No, jsem se trefil teda. Totalus Petrificus Impedimentus. Jo, mám první inventář, super. Já mám vlastně nějaké jiné lektvary, proč to nikdy nepoužívám? Co to je? To nevím, co je. Jo, to je ten. Asi zatmívací prášek, jestli to dobře chápu. Nebo nevím, co by to, nevím, co, fakt, jako, to musím říct, že jako Harry Potter v anglickém originále, popravdě skoro vůbec neznám, to, počkej, jsem málem zabagoval v tom, to nechci to opakovat celé znova kvůli tomu. To se bojím trošičku i v té nové hře, která má být, na kterou se hodně těším, na Hogwarts Legacy, že s tím budu mít problém vlastně, třeba pokud ta hra nebude mít titulky, což si myslím, že asi mít nebude. Takže budu mít docela problém si třeba kolikrát uvědomit, co některé předměty jsou a tak. Takže bych si možná mohl dát takovou jako, jak to říct, ne že challenge, ale jako pokusit se v tom trošku zlepšit a něco si o tom víc zjistit, nebo si přečíst aspoň jednu knížku v originále, protože jsem to fakt nikdy neudělal. Četl jsem jenom pár pasáží a samozřejmě jsem hrál hry, viděl spoustu videí, myslím, že i nějaký film jsem viděl v angličtině. Ale myslím si, že bych mohl mít docela problém právě v té nové hře. Je docela zábavné, jak v takovéto hře, která má být jako akční v uvozovkách střílečka, nebo dá se říct, že jo. Že se můžete úplně v klidu, jako já, bavit úplně o jiných tématech. A moc vás to jako nelimituje, no. Že ta hra je fakt jako svým způsobem hodně snadná. Pokud neděláte prostě nějakou chybu, fakt jako blbou chybu, tak jste většinou v pohodě. Jo, on je tady na orlím hnízdě. Tak, šup. Tak kam mám jít? Však jsem na správném místě. Jo, to, jo, mám čekat, až se vyspawnují další nepřátelé, asi evidentně jenom. Jo, nic jiného mi to neukazuje, mě to jenom ukazuje, že tady mám... Jo, počkej, já můžu jít tudy? Nebo to se teďka otevřelo? Nebo jsem jenom slepý? Ježiš, au, to je nějaký sniper tady, kde je? Jo, oni jsou tam nahoře ještě. Jo, to je fakt jako, to je vtipné, jak jako, že ty kouzla létají úplně přesně na jakoukoliv vzdálenost, stejně když to soupeře zaměříte, no. Tak, zase nečekaný loading z ničeho nic, tady prostě ani cutscény přecházejí plynule, to je fakt jako... Nevím, proč aspoň tohle se tady nemohlo dít. Ale aspoň tady máme opravdu nějaké rady jako v Call of Duty, škoda, že tady nejsou citáty. Počkej. Jako my jsme se z toho, že máme být v lese, dostali do atomové elektrárny, jo, nebo co to je? Harry Potter. That is all you wizards talk about. Yet from what it says in the Daily Prophet, he's not much of a thing to put your faith in. You can't believe anything you read in the Prophet. You should try the Quibbler. That tells you how things really are. Jo, tady se ještě prochází skupinka smrtijedů. Tak jenom jako na pohodu se vypravili, že se zajdou, udělají si výlet tady, já ne, ono to nemůže, asi není atomová elektrárna, já nevím, co to jako je. Ale... Dobrý den. Aha, já jsem se netrefil. Pardon. Tak to se omlouvám, že jsem vás využil takhle. Já jsem vás chtěl rovnou poslat na dobrou noc, ale...
Nevadí. Tak, čeká. Tady posily na sebe nenechali dlouho čekat. No, impedimenta je taky docela funkční. Jako stupefy. Dáme si pláštík. A budeme se tvářit, že o nás... O, oh, počkej. Inferi cannot be defeated, but you can stun them. Co, takže to jsou vlastně jako neživí. Vidíš, aspoň tohle jsem se dozvěděl. Nebo předpokladem jsou to neživí, co jiného by to bylo. A jakože... jim prostě nemůžu nic udělat. Můžu je jenom jako zastunovat. Jo, mám mačkat Ačko rychle, abych se dostal z jejich spárů. No dobré, fakt to můžu jenom proběhnout, tak tady se s těma se asi nějak zdržovat nebudu. Přijde zbytečné, která pokud nemůžu ani zabít, abych se s nima vůbec jako... bych se vůbec snažil něco dělat. Jdeme do druhého tady, já fakt jako, co to je, já fakt nevím, tyjo. Já fakt reálně nevím, kde se to nacházím. Prosím lidi, napište mi do komentářů, co to jako je. Jako to, že to nemá s jakoukoliv lokací, o které si pamatuju v Harry Potterovi nic společného, to mi psát nemusíte, to vím sám, jako, nebo fakt si nevybavuju nic takového, jakože, že by tam někde bylo. Možná někde zmíněné, jo, ale ne, že by tam Harry jako procházel a fajtil 350 smrti jenom, to jako ne. Jo, to množství nepřátel je jako, OK, dobře, to chápu, že se do hry musí zaimplementovat, aby to nějak jako fungovalo, pokud byl takový koncept, ale... nevím, jestli to jako... z kolika procent ten koncept dodrželi, to mě zajímalo, jako já... to asi bude taky tak, že tenhle let's play se bude jako z velké části věnovat tomu, proč tahle hra není moc dobrá. Ale jako, jak jsem říkal, myslím si, že ta druhá část, na kterou se potom vlastně jako, která bude navazovat na tu první, tak tam, že už je to lepší, že tam trošičku jako na něčem zapracovali. Tam je třeba super přemísťování, to tam jako dělá super velkou roli. Ti už jsou zase tady fakt jako... hlavně mi to vůbec nepřipomíná jako Británii tady ty místa, nebo nevím, jako nejsem zas nějaký odborník, ale... jako cítím se jak někde v nějaké prostě postapokalyptické Americe, jo? Že toho, já nevím, prostě divné ty lokace tady, jako... když ještě se aspoň pohybujeme v těch známých místech, což je právě asi výhoda toho druhého, té druhé části, že ta je prostě jakoby... už z 90% jako v bradavicích nebo na místech, které prostě všichni dobře známe. Tak to tam přidává taky trošku na kvalitě té hry, si já myslím. Hlavně jako divné, že sem vyrazíš prostě v rámci těch jakoby krátkých úkolů a pak tady si ještě jednou. Prostě najednou úplně, jako je to snad úplně stejná lokace, ne? Jako s tím, jako když jsme tu zachraňovali Moodle, nebo vypadá to teda hodně podobně. Velký rozdíl tu nevidím. Teď jsem přeskočil nějakou informaci, kterou jsem dostal, takže nevím, co jsem se měl dozvědět. Každopádně předpokládám, že to asi bylo poměrně důležité. Je, pavoušci, pavoušci. Tak to já jdu rychle nahoru. Oni určitě neumí lozit nahoru. To pavouci neumí, to vůbec není jejich schopnost. A dobrý den. Dostal headshot a hned si šel lehnout. Tak. Kudy se vypravit? Šup, šup, šup. A kudy mám jít tady? Aha, jdu do protisměru. Říkám ještě, že... jsou kouzla schopná. You can use Wingardium Leviosa. Aha! Jo, takhle, takže opravdu můžu jako tímhle pohybovat. A jak to funguje? I tak. Jo, takhle to funguje. A já jsem to Wingardium Leviosa předtím ještě neměl, tak jak jsem to mohl dělat? Proč mi to tam radilo, že to můžu dělat? Počkej, já chci Stupefy klasické. To je nejlepší, nejkvalitnější spell, který pomáhá.
šup. A šup. Další plán nahonilení, prosím. Tak, kudy teď? Musím najít takovou tu bránu, kterou oni prošli ven, tak to možná půjde. Jo, Dementors, takže tady mají být někde páni mozkomorní, no to se mi vůbec nelíbí. Ojojoj. Kudy mám jít? To já bych to rašnul teda tím pádem, protože páni mozkomorní s něma se mi moc přátelit ti nechce. To je fakt bludiště tady jako, to snad dělal někdo schválně tak. A ne, dobré, už jsme na místě. To ještě furt nekončíme, jo? Ještě pořád tady budeme fajtit. Tak tohle je opravdu lokace. Jelikož tam vidím vrbu mlátivou, tak asi ještě půjdeme za nima. Takže to musím nějak obejít, jo? Aha. No to je super zpráva teda. To jsem... Abych řekl pravdu, vyloženě nadšený. Tak schválně, jestli o mě vyjou. Jestli o mě vyjou, tak ta umělá inteligence podvádí. Podvádí! Aha ne, ona ne, oni neví o mě, ale... Ale o Ronovi a Hermioně vědí. Počkej, chci jednoho omráčit ze zadu. Kde je? On je tady. Počkej, já ho překvapím. A vyšlo to! Konečně. Aspoň něco tady v té hře funguje, nějaká mechanika. Konečně jsem na něco přišel zajímavého. Tohle má aspoň nějaké reálné využití, ten plášť. To je fajn. To je tady vlastně docela zajímavá schopnost, kterou bych... Jako pokud to funguje tak, že můžete takhle probíhat hezky, když o vás neví, tak by to možná nebylo špatné ještě vždycky před spawnem nepřátel, jakoby. Co když se proběhnu? Fakt já myslím, že je snad zbytečně s ním bojovat, pokud... To místo, na které směřujeme, má jako nějaký prostě konec, kde jako to není zase tak, že musíte bojovat jak blázni, abyste mohli dál. Kudy? Počkej, jsem se vrátil. No kudy? Kde tudy? Confringo spell mě to naučilo. Aha! Já jsem si musel dojít pro Confringo spell. A teď můžu jako asi odstranit tu překážku, nebo co? Počkej, potřebuji trošku dohnat životy. Protože borci mě trošičku dali. Počkej, kudy mám jít, sakra? Zpátky sem. Já jsem taky docela zmatený z těch lokací, ono to vypadá všude stejně. Někteří jak kdyby v té hůlce měli kulomet, jo. No, ale vypadá to, že už jsme snad prošli. Tady jak, jo, počkej, vlastně ty spely musím buď takhle přelistávat, nebo si to takhle otevřít. Takže už umíme asi všechny evidentně. Tak. Jak se to prostě rozletělo. Můžu tohle použít na smrti jeda? Myslím, že můžu. Tak, opatrně na paní vrbu. Paní vrba. Jo, Weiss. Nevadí. Hlavně, že mě to nezabilo. Toto nerozkonfringujem, takže musíme jít dál. Just give me a minute. Why are you on the run, Griphook? Most wizards think goblins are on you know whose side. We take no sides. This is a wizard's war. And why are you here? Gringotts is no longer under sole goblin control, and I recognize no wizarding master. Still,
I had my small revenge before I left. Revenge? Death Eaters brought a sword to Gringotts for Severus Snape. The Sword of Gryffindor. Only the sword is a fake. Gryffindor's sword is goblin-made. This was a poor copy. It appears that there are some things even wizards don't know. I know a lot of people that will be happy to see Severus Snape unhappy. Come, it is time for us to move on. I fear we are not alone in this forest. No sami tu opravdu nejste, to máte pravdu, pánové. Ale my jsme se dozvěděli jednu velice podstatnou informaci, která je důležitá nejen momentálně, ale i do budoucna, protože víme, že meč Godrika Neville Vira se nachází jinde. Ano, Hermione. So, nothing damages it. It only takes in that which makes it stronger. Harry, you destroyed one Horcrux, right? Tom Riddle's diary. With the basilisk fang. When you stabbed the basilisk, the sword took in some of its venom. So, the sword? The sword can destroy Horcruxes? Brilliant. But unless I've got it wrong, Gryffindor's sword is a fake. It's just like the Horcruxes. No one knows where the real sword is. Did you think we'd be finding a Horcrux every other day? You're supposed to be the one with the plan. You said we should do what Dumbledore wanted. Only Dumbledore didn't tell you anything, did he? Take off the locket, please, Ron. You wouldn't be talking like this if you hadn't been wearing it. Yeah, I would. And so would you if you were honest. Go home then. If you're so unhappy, go home to Mummy. Just leave the Horcrux. Ron! Stop! You staying or coming? Ron! No! Please! Well, we'd better find somewhere to camp. We've got nowhere else to go, and maybe Ron will come back. Ron nás opustil. Ten darebák nám utekl. Teď jsme na tom sami a musíme si najít ještě k tomu místo na kempování. Já budu muset stavět tam sám, no to snad ne. To jsem snad nečekal. No a tady vidím kufr, ve kterém je teda něco skrytého, ale já to ani nechci, ale... Kudy? Tudy? Fakt jdu dobře? Tudy jsem přišel. Joha, tady jsou pavoučci. Auweis. První mě zmlátí vrba mlátivá. A potom ještě se musím tady potravovat s pavoukama. Otvor jedny. Počkej, já si potřebuji přepnout na normální kouzlo nějaké, víte, pavoučci moji. A teď už se s váma vypořádám. Tak. Promiň, Hermiono, trochu jsem tě tam nechal. Tak. Jak to projde, aby mě nezasáhla vrba mlátivá. O, snad mě už netrefí. Ah, trefí potvora jedna. No, ještě navíc jsem dostal silný zásah nějakým zaklínadlem. Tak, abych zabral. Dám si Felix Felicis. To je nejlepší, že to ani nedělá žádný efekt, že to prostě nevíte, co to s váma jako dělá. Co mám ještě? Garrotingrass Explosion Potion. Tak bychom to mohli využít. No, docela to funguje. Myslím, že ona říká we can't beat them. A za chvilku tady nikdo není. Ne, jako vážně budu muset jít ještě jednou přes tady tohle všechno. To snad ne. O, možná bych měl asi zalézt radši tady. Už jich je tu trošku víc. Už by to přece jenom mohlo bolet. Stupid.
Zalez. Ty taky zalez. A ty už nevylézej. Tak. Můžu to tady rozkonfringovat. Tady je konfringo. To nám doufám urychlí cestu. Můžu to aj tady? Ne, Wingardium Ilvios, já chci konfringo. Jau! To by nám mohlo ušetřit totiž spoustu času. Počkej, já si jenom dám Stupefy. A těch nepřátel se tady kupí. Jak na kupi.cz. Uhejní. Ty vole, ale už potřebuju někam zmizet, protože jak už šedne obrazovka, to je známá situace s Call of Duty, tam to teda spíš červená, ale je vám pak hned jasno, že Harrymu není do zpěvu. Ale myslím, že jsme se dostali, dostali jsme se tam, kde už jsme jednou byli, jako vždy. Taková klasika v této hře, zase tady budou ty potvory. Nebo tady budou Dementors. Nic se tady ještě nikdo neobjevuje. Tak přes tuto díru v plotě a zase přes tady tohle to co si. Teď se mám promluvit s Hermionou. Tady se utáboříme, jo, Harry, Majonko. Jo. But maybe Ron can still find us if he comes back soon. I mean, he knows the sort of place we'd go. Aha, takže nás tu čeká další věc. Musíme zase prozkoumávat nějaká ta místa. A jedno z nich bych asi dneska ještě zvládl a další si necháme až na další díl. A já se vrátím asi na ministerstvo kouzel, což vůbec nechápu proč, jako to vůbec nedává smysl, aby se teď Harry vracel na ministerstvo kouzel. Navíc jenom kvůli takovéto věci, jako osvobodit pár mudlovských šmejdů. Ono je to strašně nehezké oslovení, já vím, ale já prostě mě se to nejlépe používá, no. Tak tady asi musím chodit v utajení. Že měl bych. Keep your wits about you. I think we need to go through the ministry with a fine tooth comb. Jak se k němu dostanu? Jako tohoto jednoho můžu omráčit? To jsem asi neměl takhle udělat, předpokládám. To byla asi chyba. Může teď mě to dovnitř... Jo, pustí mě to normálně dovnitř, já jsem si myslel, že je musím umráčit. No dobře, no, tak jsme si to trošku... asi zkomplikovali, nevadí. Budem prostě běhat a hledat další, no. Šup. Tady není druhý, nevadí. Tak oni vlastně, já nevím, jestli začínáte tady v tomhle odznova, myslím si, že spíš ne, takže když mě náhodou jako omráčí, tak by to snad mělo pokračovat tam, kde jsem skončil. Já jsem prostě v tom čekal nějakou větší zradu, než jenom to, že prostě přijdeš a proběhneš tou bránou. Já jsem myslel, že prostě musím omráčit a rychle toho druhého zlikvidovat nebo něco. Ono to fakt je takhle jednoduché. Já si můžu vždycky schovat. Jo, tak ono je to snadné, tahle ta pasáž asi evidentně dost, no. Když si to takhle neskomplikujete jako já úplně zbytečně a jenom prostě to oběhnete v neviditelném plášti, tak je to taky v pohodě, ale jako evidentně i takhle to jde, no.
A teď už o mě možná ani nevijou, takže možná to teďka můžu vzít. Prostě ono stačí si projít takhle mezi něma. To je úplná blbost sice, ale jde to. To je byla blbost prostě, aby to takhle fungovalo. Tak tady tohle omráčím, když už je zádama otočený. A mám konec. Tak tohle bylo hodně easy, ježišmarja. Tohle bylo tak retardované. Lidi, ale další dvě mise si necháme na příště, to máme nějak víc rozdělené, protože už tohle video bude mít přes půl hodinky. Já doufám, že jste si ho užili, pokud ano, tak samozřejmě můžete dát videu like a odběr, abyste viděli další díly z Harryho Pottera a Relikví smrti. A já už se s vámi teď loučím a doufám, že si uvidíme u dalšího videa.